Já bych měl představit hodnocení knih z kategorie publicistika. První z nich se jmenuje Věčná 90. proměny české společnosti po roce 1989. Napsalý kolektiv autorů, vědců i publicistů. Mimo jiné mezi ně patřila Veronika Pehe, Apolonie Rychlíková nebo Ondřej Daniel. Ta kniha evokuje časy, kdy Ivan Jonák v centru Prahy propagoval svůj erotický klub autem plným nahých sexuálních pracovnic a kdy se na Staroměstském náměstí provolávalo Jágr je Bůh. Zavádí nás do doby obecného hodnotového rozkolísání a někdy i zmatení. Mnozí tehdy vycházeli z toho, že pokud něco komunisté zakazovali, tak to v zásadě musí být v pořádku. Respektive dokonce soudili, že je správné dělat opak toho, co zažívali za komunismu. Bylo zakázáno o něčem mluvit, tak si mělo začít o všem mluvit hodně nahlas a úplně bez skrupulí. Kniha relativně úspěšně zachycuje euforii, živelnost, chaotičnost i zrádnost 90. let. Prostor pro vyjádření v ní dostávají příslušníci různých vědních oborů, generací i společenských a etnických skupin. Není aktivistická, ale ani přehnaně odborná. Zpochybňuje jednostranný obraz 90. co by dokonalé éry svobody, stejně tak jako obraz doby, jejímž hlavním rysem byl údajně zločin. Je to důležité dílo, protože šlo o rozhodující dobu. Prostor svobody, který se tehdy otevřel, se stále učíme využívat. A s tehdejšími sociálními nespravedlnostmi se pořád snažíme vyrovnávat. Druhá kniha se jmenuje Bůh je mrtev, nic není dovoleno. Autorkou je Tereza Matějčková. Kniha přináší brilantně formulované eseje a rozhovory, které se týkají i aktuálních společenských problémů. Autorka je ovšem zpravidla dokáže vyložit v širším a hlubším myšlenkovém a historickém kontextu. Lehce a hravě přitom propojuje témata a myšlenky z filozofie, beletrie i soudobých sociologických a psychologických výzkumů. Například Aristotelovu myšlenku, že kdo nemůže žít ve společenství, je buď divoké zvíře, nebo Bůh, aplikuje na náš život na sociálních sítích. Na jedné straně tam získáváme některé skoro božské schopnosti a vlastnosti, například když můžeme díky Zoomu současně být v Aténách i v Římě. Na straně druhé ale u závisláků hrozí upadnutí do čistě zvířecí existence v tom nejhorším slova smyslu. Autorka se vymezuje proti příliš černobílému a morálně jednoznačnému vidění světa, nebo příliš snadným a takzvaně jednoduchým řešením složitých dilemat. Inspiraci zvláště k tomu druhému hledá právě u starších duchovních tradic. Ty podle ní moudře učí, že svět nesestává z problémů, které se dají jednoduše vyřešit. Lidský svět je totiž plný dvojznačností. Utrpení a radost často spadají v jedno. A varuje před tím, že pokud se náboženských představ a ideálů typu nesmrtelnosti ujmou technologie, tato dvojznačnost bohužel mizí. Matějčková ukazuje, jak je možné konzervativní postoje hájet nejen provokativně, ale i sofistikovaně a někdy i s humorem. A že v každé době je dobré mít mezi sebou přemýšlivé jedince, kteří se kriticky ptají a zpochybňují. A třetí kniha nese název Továrna na lži, výroba klimatických dezinformací. Autor Vojtěch Pecka. Kniha tohoto sociologa představuje užitečnou sondu do české i zahraniční klimaskeptické scény. Odhaluje, co mnohé významné veřejné představitele vede k popírání evidentních skutečností a rozkrývá taktiky používané k vytváření nejistoty a odsouvání nezbytných protiopatření. Mimo jiné v ní autor tvrdí, že tam, kde se věda osvědčuje jako účinná pomocnice ve zvyšování ziskovosti, je představiteli průmyslu masivně využívána. Pokud ovšem vědecké poznání začíná ekonomické zájmy ohrožovat, často od velkých firm následuje frontální útok proti vědě. Jako když odhalila škodlivost kouření, kyselých dešťů, ozonové díry nebo fosilních paliv. V českém prostředí je publikace potřebná a originální. Hlavně v tom, že přibližuje i klimatické dezinformace šířené z Ruska. Například konspirace o tom, že změny ve skutečnosti způsobují Američané. A to údajně různými environmentálními meteozbraněmi.